Ahoj, já jsem Jirka. Spolu s Verčou jsme si představili dodávku tak, abychom v ní mohli žít, pracovat a užívat si odkudkoliv na světě. Vítám vás u nového videa, ve kterém vám ukážeme, jak jsme naši přestavbu legalizovali a dodávku přepsali z nákladního automobilu na obytný automobil. Možností, jak legalizovat přestavbu, je více. První způsob je takový, že oslovíte firmu, která se zabývá přepisem obytných vestaveb a ta posoudí, jestli vaše přestavba splňuje podmínky. A nebo zvolíte druhý způsob a vydáte se stejnou cestou, jakou jsme se vydali my. Nejdříve jsme zkusili oslovit městský úřad. Tam nám ale řekli, že aby mohli udělat změnu kategorie vozidla, budou k tomu potřebovat souhlas výrobce vozidla. Po desítkách telefonátů a několika e-mailech jsme se dozvěděli, že nám Fiat nic takového nevydá, takže jsme byli ve slepé uličce. Zkusili jsme tedy štěstí jinde a zavolali na odbor dopravy na jiném městském úřadě, kde byli naštěstí informovaní. Dovolal jsem se přímo vedoucímu oddělení a ten mi vysvětlil, že žádný souhlas výrobce automobilu není třeba. Prý byl souhlas v minulosti vyžadován, ale podle aktuálních a platných předpisů se postupuje jinak a neexistuje žádný důvod, proč by nám měl výrobce vydávat souhlas. Na úřadě nám taky doporučili přestavbou technickou stanici v tom samém městě a sdělili, co všechno budeme navíc potřebovat. Oproti běžným protokolům z technické kontroly jsou totiž ještě potřeba dva speciální dokumenty. První dokument se jmenuje Technický protokol jednotlivě přestavěného vozidla a obsahuje popis změn, které byly na vozidle provedeny a vlastně slouží i jako takový návrh změn, které by se měly zapsat do velkého techničáku. A druhý typ dokumentu, který úřad potřebuje, jsou potom revize. Revize plynu a revize elektřiny na 220 V, teda pokud je v dodávce máte. Pokud nemáte, tak revize nejsou potřeba. No a s vidinou toho, jak jednoduchý proces to bude, jsme se vydali na STK. Ve skutečnosti to ale nebylo vůbec jednoduché a neměli jsme vůbec pojetí, co nás ještě čeká. Právě jedeme na technickou, jedeme tam už podruhé. Poprvé, když jsme byli na přestavbové technické, tak nám vytkly dvě závady. Neměli jsme úplně seřízenou ruční brzdu a měla nižší brzdovou účinnost, takže jsme ji nechali seřídit. A druhá závada byla nepřipevněná rezerva, která byla jen položená v nákladovém prostoru pod postelí. Jsme ji přikurtnovali a jedeme teďka na technickou, musím už vyřídit všechny doklady a bude technická vyřízená. Doufáme. Před technickou kontrolou jsme se ještě zastavili na váze a nechali si vystavit vážný lístek. Je třeba zvážit na zařízenou vestavbu s plnou nádrží vody a nafty. Kolik vážíme? Tyjo, kde mám ten papír? Vážíme skoro 3 tuny. 2920 kg. S plnou nádrží nafty a vody. A nikdo není. Mají otevřeno. Tak to zase nevyšlo a jedeme z technický zpátky s nepořízenou. Přijeli jsme tam, na dveřích cedule. Dnes, v pátek, máme zavřeno prostě. Tak nic, jezdíme tam a zpátky. Tak doufám, že už příště na potřetí tu technickou fakt dostaneme, protože už něco začíná celkem rozčilovat. Naštěstí jsme na třetí pokus na STK uspěli. Z technické kontroly jsme dostali protokol o měření emisí. Máme tady další protokol o technické prohlídce. Potom máme fotodokumentaci vozidla. To auto je vyfocené z exteriéru, jsou tam nafocené vinka. A je nafocená i přestavba. Je tu elektronika, vodní systémy. A prostě nafotili všechno, co jim asi přišlo důležité, je to vyfocená i přestavba uvnitř. A poslední protokol je technický protokol, který je tady z celé té přestavbové technické asi nejdůležitější. A je tam vlastně navrženo to, co se vypíše potom do toho nového velkého techničáku a na základě čeho nám potom úřad vystaví ten nový velký techničák a malý techničák. Jsou tam tedy identifikační údaje o vozidle, potom to, co se bude jakoby přepisovat, že to je přestavba z NA, N1 na vozidlo zvláštního určení M1 SA obytný. A potom tady jsou přílohy. A potom je tady ještě technický záznam
té přestavby toho všeho, co bylo na voze provedeno. Je tady například uvedeno, že vozidlo je vybaveno 4 solárními panely na střeše, že jsou tady 2 otočná sedadla s homologací, 2 větrací střešní ventilátory s elektrickým pohonem, že je tady nádrž na užitkovou vodu, nádrž na odpadní vodu, rozvody elektřiny a rozvody plynu a potom ve stručnosti, jak je to všechno technicky zpracováno. A to je vše. Tady to bylo vypsáno na základě technické zprávy, kterou jsme dodali. Byl to asi 3-stránkový dokument a ten taky ještě budeme podávat na ten úřad jako přílohu. Spolu teda s revizními zprávami o revizi plynu a revizi elektřiny na 220 V. Revize plynu a elektřiny byla kapitola sama o sobě a netušili jsme, že bude takový problém revize získat. Začali jsme tím, že jsme oslovili asi 4 revizní techniky na propanbutan a všem se něco nezdálo. Nestačila jim skřínka přímo odvětraná pod voskem auta, vzduchotěsně oddělená od konstrukce. Jeden technik například chtěl, abychom skřínku s bombou dělali přístupnou i zvenku dodávky, což by znamenalo díru do karoserie auta a instalování dvířek. Další chtěl, aby byla skřínka z nehořlavého materiálu a tak dále. Vždy byl nějaký problém. A asi po 14 dnech strávených telefonováním jsme dostali tip na servis karavanů u Prahy a tak jsme se vydali na výlet. Právě probíhá zkouška vodotěsnosti z vrchu i ze spodu. Vypadá to, že nic neteče. Právě jsme v českém Štenberku, zaparkovali jsme tady dodávku na takovým klidným parkovišti, přímo pod hradem. Tady je dneska náš kempící spot, přesně tady parkujeme s dodávkou. Dobře. Co jí bobři? Co? Dřevo. Chceš tady dodávku. Bobře, chceš dřevo? Máme tady nějaký navíc. Noc jsme přežili v pohodě a právě vyrážíme do Hříčanů Prahy na revizi. Tak konečně jsme byli úspěšní a máme revizi na plyn i revizi na elektřinu. A s platnými revizemi a všemi předchozími protokoly se STK stačilo už jen zajít na úřad. Jenže co se nestalo? Tak jsme zrovna byli na úřadě. Hádejte co. Nejedou tiskárny celorepublikově, jenom dneska zrovna. A neví, kdy to spraví, takže nemáme přepsaný auto. A když tiskárny opravili, mohli jsme si konečně vyzvednout velký i malý techničák a vyrazit na cesty. Takže máme konečně dodávku přepsanou, je teď v kategorii M1 a je z ní vozidlo zvláštního určení, obytný automobil. A ještě bych chtěl zmínit, kolik nás ta legalizace a přepis stály, protože se na to vždycky ptá hodně z vás. Tak za technickou jsme zaplatili celkem 2700 korun, za revizi plynu jsme zaplatili 1500 a za revizi elektřiny tak 1500, takže dohromady 3000 korun za revize a poplatek na úřadě byl 1000 korun. Takže jsme ve finále možná pár korun ušetřili oproti té první variantě, jak jsem říkal na začátku, kdy kontaktujete firmu, která se vyloženě zabývá legalizací ve staveb, ale na druhou stranu nevím, jestli to stálo za ten čas a komplikace, které nás celým tím procesem provázely. Pro ty z vás, kteří sledujete naše videa pravidelně, je tohle video možná trochu nečekaný, protože naposledy jsme byli ještě v polovině ve stavby, najednou ji máme dokončenou
ale tím, jak jsme poslední dobou hrozně intenzivně makali na dokončení vestavby, jsme neměli vůbec čas ty videa editovat a dlouho jsem přemýšlel, jestli pokračovat v sérii videí o přestavbě, ale nakonec jsem se rozhodl, že vydáme tohle aktuální video, dokud je to ještě čerstvé. A ta videa o přestavbě teď budeme vydávat zpětně jedno po druhém. Nezapomeňte dát tomuhle videu dole odběr a like a pokud chcete vědět všechny informace ještě o něco dřív než tady na YouTube, tak následujte na Instagramu, poslední dobou tam dáváme docela hodně informací a věcí z cest. Tak to by bylo vše, zatím čau. Ty videí o přestavbě. Tyhle ty mouchy jsou, tam si to vážně zrovna teď?